Asi nejmladší starosta Roztok, zatím alespoň do dnešního dne, pan Jan Jakob. Co byste prosím popřál lípě vy? Děkuju. Vážené dámy, vážení pánové, já bych v první řadě všem vám moc poděkoval, že jste i v tomto nečase na tuto slavnost přišli. Rád bych taky poděkoval organizátorům této akce v čele s okrašovacím spolkem a Jirkou Macákem. Dnes si připomínáme 100 let od vzniku republiky, což je významná událost. Je potřeba si uvědomit, že z těch 100 let jsme víc než polovinu bohužel nežili ve svobodné společnosti. Proto té lípě a nám všem přeju, aby nám připomínala toto výročí, ale aby nám také připomínala, že ta svoboda je opravdu moc křehká a že si ji musíme vážit a musíme si ji chránit. Zároveň jí přeju, aby v naší společnosti bylo míň vulgarismu a nenávisti. Mám pocit, že bohužel toho přibývá a přeji lípě a hlavně nám, aby naopak bylo mezi námi více úcty a více lásky. Děkuji. No to je opravdu krásné přání, moc děkujeme.